začátcích souboru Muzika Florea jsme se zabývali například hodně intenzivně hudbou z kroměřížského archivu. V Kroměříži působil slavný trubač Pavel Josef Vejvanovský nebo Bíbr a další skladatelé, kteří, řekl bych, vytvořili cosi jako typický český regionální hudební směr, dalo by se říct barokní. V té druhé polovině 17. století nebo na tom přelomu 17. 18. století jsme měli pocit, že tady jakoby obrovský dluh, že spousty toho repertoáru jako chybí. Ale ona je to skutečně záležitost teprve několika asi 10 let, kdy se na pódiích začaly hrát koncerty třeba v duchu Antonia Vivaldiho od českých skladatelů. On je to skutečně jakési objevování teprve nedávné právě v té hudbě. Mnohé archivy třeba skrývají různé seznamy not, které bohužel nedochovaly, ale vypovídají o tom, že tady ta česká hudba jakási prostě v tom baroku tady měla své veliké zázemí. Každý rok české hudby byl pro nás přínosný v tom, že jsme se snažili ho naplnit něčím novým. Ano, víme, máme tu známé skladatele, kteří mají to výročí, tak se nějakým způsobem hrajou, prezentujou. A mě šlo vždycky právě o to zařadit právě neznámé skladatele. Většinou to byli skladatelé, kteří působili na českém území. Takže vždycky něco objevit a vlastně to publiku převést tomu, aby se s tím seznámilo. Já myslím, že to obecně pomáhá k tomu, aby se, když to tak řeknu, mezi lidmi zpropagovaly dobré věci. Takže určitě to samozřejmě podporuji, ale záleží skutečně na nás, čím to naplníme. Barokní převozní divadla existovala ve své době, ale samozřejmě se nám nic nedochovalo z nich. Co máme k dispozici, to jsou malé náčrty, ale oni jsou tak, jak si nemají žádnou vypovídající hodnotu v tom, že bychom věděli, jak to skutečně vypadalo. To je asi jako, že tady napsali na ten pergamen tady trám A, tady trám B, tady trám C, nějaké malůvky a to je všechno. My netušíme vůbec, jak vlastně ta divadla vypadala, ale existovala. Takže z divadel z celé Evropy jsme si našli spousty informací a ty nějakým způsobem zužitkovali pro vymýšlení toho mobilního divadla. Ta snaha, aby se barokní divadlo dostalo i do jiných míst, než jsou nám dnes dostupná barokní divadla, tak to je skutečně jeden z hlavních momentů. V tom barokním divadle je typická ta hloubková perspektiva, která se technicky vytváří tím, že kulisy se postupně zužují, podlaha se zvedá, sufity padají dolů a vytváří se, záleží na druhu scény, častokrát třeba prostor, který jde až do přírodních dálek. V tom divadle dochází ke spojení jistých ideí, ať už jsou to ideje matematické nebo ideje věčnosti, které se pojí s tou určitou božskou stránkou té skutečnosti, ale zároveň, a to je důležitý, se to pojí s tím konkrétním, s tím, co je smyslové, vlastně s tou smyslovou krásou. Jo. I ten cit samozřejmě, ty afekty, které provázejí lidský život, tak tady dochází k takovému tomu úžasnému spojení, které se postupně vytratilo. Ta hloubková perspektiva v tom klasicismu a zejména v tom romantismu, ta už neměla důvod. Tam už jakoby
emoce se vyjadřovaly příliš extravagantním způsobem, kdežto v tom baroku se k té kráse dospívalo symbolickým způsobem. Protože jsem do poslední chvíle to mobilní divadlo barokní stavěl doslova svýma rukama, tak teprve na konci představení, když jsem si šel prohlédnout tu scénu, tak musím konstatovat, že to vyšlo. Že to bylo fajn, že to mělo smysl, aby se to udělalo. Zvláště samozřejmě s tou vizí, že se to divadlo bude dál vyvíjet. Oh,